Sledujete reportáž televize Film Pro. Zpravodajství z vašeho regionu. Seznámíme vás s autorem, který každý den namaluje jeden obraz. Výstavu jeho děl uspořádala galerie Klatovy-Klenová. Expozice všestranného umělce Davida Cajdhamla se nachází v prostorách sýpky na Klenové. Je to výstava, kterou vlastně provázíme celým Davidovým dílem. Je to v podstatě největší výstava, nejrozsáhlejší, kterou zatím David Cajdhaml měl. Výstava se jmenuje Ani den bez čárky a já opravdu každý den začínám tím, že se ráno probudím a první, co udělám, je kresba, kterou dávám na Facebook a to tam potom visí celý den a tohle dělám už mnoho let, já nevím, 5-6 let, takže opravdu ten název výstavy odpovídá tomu, jak žiju. Při vernisáži zazněly i autorovy básně. Kácí se k zemi do hrobu hluboko tůně tvých očí. Roztěl jsem si dlaně, stromy do nich zasadil, jeden básní je zaléval, otrávené plody slačností jedl. Šťáva zaneřádila bílou košili, usínám poprvé v rakvi tvého náručí. No, to si můžete ptát, co je tohleto za člověka? A tu odpověď dá právě tahleta výstava. Protože tahleta výstava vlastně ta vás provede Davidovou duší a vlastně ty naše duše, to jsme my, to je ten člověk. Protože David Cajdhaml je v skutku osoba renesančních rozměrů, co se týče rozsahu jeho vlastně tvorby, která sahá od obrazů malovaných přes grafiku, kresbu až do vlastně muzických oblastí, které vlastně David zaujímá jako neméně velkým rozsahem. Tak si myslím, že vlastně divák tady má šanci poznat celou jeho osobnost. Já vás chci srdečně pozvat, protože je to vlastně do dnešního dne moje největší výstava, přehled takového díla za hodně let, dejme tomu třeba za 20, za 30 let. A ta výstava je veliká, je ve 3 patrech a je tam i taková komůrka, kde jsou kresby, který mám hodně rád a tyhle ty kresby, co tam jsou, tak jsou hodně z texty. Já vlastně jsem i spisovatel, malíř, hudebník, dělám toho spoustu. A tady možná za mnou vidíte kapelu, s tou jsem teďka hrál. Tvář, tvář má dům. Chci moc poděkovat divákům nebo návštěvníkům z galerie, který přijdou, protože mě to hrozně moc potěší. Zpravodajství od Plzně jihu až po Šumavu. Televize bez bulváru, politiky a násilí. Já vravím iba to, že všetci kradnu, len já čerpám. To je hrozný co, ale prostě takhle to je. Živé vysílání televize Film Pro naleznete i na internetu. Stačí napsat www.filmpro.cz, klikněte na položku vysílání, vyberte si jednu z možností a již se díváte. Vaše televize Film Pro. Mějte se hezky, Páček Sledáček.